Někdy se stane, že naše oblíbené seriály skončí dříve, než bychom chtěli. V dnešní době streamovacích služeb už není normou ani to, že se úspěšný seriál dočká zlaté sedmičky, tedy plných 7 sérií. Existují ale i seriály, které skončily až příliš brzy. Řada z nich dokonce ještě před ukončením první série. Na některé dodnes s láskou vzpomínáme a proklínáme televize za to, že je zrušili. Dnes vám tedy ukážeme top 5 seriálů, které byly zrušeny až příliš brzy. Páté místo, Konstantin. Ne, nemyslíme ten film s Keanu Reevesem, i když technicky jde vlastně o stejnou postavu. Seriálový Konstantin nám představil lovce démonů s tváří Matta Ryana a vizuálem mnohem věrnějším komiksové předloze. Televize NBC ale seriál zrušila již po první sezóně, a to z důvodu, že na jejich poměry měl nízký rating. Konstantina naštěstí zachránila televize CW, která ho integrovala do svého rozšířeného Arrowverse, a to i když samotný seriál neobnovila. Matt Ryan se jako Konstantin objevil v Arrowovi a pravidelně se vrací v seriálu Legend of Tomorrow. Herec také propůjčil svůj hlas animované verzi postavy v novém seriálu, a to i včetně filmu Justice League Dark. Čtvrté místo, Lepkouni. Když na zemi havaruje mimozemská loď plná otroků, město Los Angeles si musí poradit se 250 000 nečekaných ilegálních imigrantů. Rozdílná kultura i fyziologie způsobuje mnoho problémů a potyček mezi oběma rasami. Ty řeší dvojice detektivů, člověk Matt a mimozemšťan George. Kombinace detektivky a sci-fi přinesla zajímavá témata a metafory na skutečně společenské problémy, i když poslední epizoda skončila cliffhangerem. Fox ovšem seriál kvůli nedostatku financí zrušil, proto vzniklo několik románových a komiksových pokračování. O několik let později ale televize natočila alespoň 5 filmů, které dějově navazovaly přímo na první sérii. Třetí místo, Firefly. Mistrovské dílo Josse Whedona ukazuje budoucnost, ve které lidstvo kolonizuje rozsáhlou soustavu planeta měsíců v dalekém vesmíru. Ne všichni mají peníze, a tak se kvalita života na planetách různí. Seriál nám totiž ukázal vše od přetechnizovaných velkoměst, vznášedel a moderních zbraní až po malá westernová městečka, chudé osady, koně a staré dobré kolty. Nejvíc nás ale za srdce chytly osudy partičky pašeráků a jejich pracovní i osobní život. Seriál byl televizí Fox zrušen po pouhých 11 dílech a zbylé 3 nebyly nikdy odvysílány. Pod svá křídla ho nevzala žádná další televize. Teď tak máme pouze 14 dílů a film z roku 2005, který alespoň uzavírá děj. A pak je několik komiksů popisujících události před tímto filmem i po něm. Pokračování seriálu se ale asi nikdy nedočkáme a o reboot s jinými herci není zájem ani mezi fanoušky. Druhé místo, Otherworld. Tento sci-fi seriál z roku 1985 sleduje bizární paralelní svět očima běžné rodiny. Poté, co se jdou podívat do velké pyramidy v Gíze, v průběhu nezvyklé konjunkce planet je rodina přenesena do zvláštního paralelního světa. Ten uctívá umělou inteligenci a je rozdělen na desítky zón, mezi nimiž je zakázáno cestovat. Nejen různorodost jednotlivých zón, ale také mnohá tajemství poskytovala zajímavý základ pro dobré sci-fi. Jenže ratingy neodpouští. Seriál byl zrušen po 8 epizodách a nedočkal se žádného druhu pokračování. První místo, Quark. Americký sci-fi sitcom o posádce vesmírného popelářského vozu si dělal srandu z populárních značek jako Star Trek, 2001 Vesmírná Odyssea, Ztraceni ve vesmíru, Buck Rogers nebo Flash Gordon. Šlo o přímou parodii a pozorný divák si dokonce mohl všimnout konkrétních tropů nebo odkazů na celé epizody. Samotný seriál jich ale mnoho neměl. Byl zrušen po pouhých 8 dílech a nepomohla mu ani výhra ceny Emmy za design kostýmu. Naše top 5 už má nyní více epizod než tyto seriály, tak se nebojte nalézt na našem YouTube a nezapomeňte na like a odběr, ať vám neunikne ani další epizoda Top 5.